Můj soukromý biznis je knížka o veškerém mém biznisu. O tom, který jsem dělal ve škole, na jízdárně, s mým otcem, s vojáky, se svou první ženou, s bytem, s komputerem, s Italy, s divadlem i s televizí. Nejsem a nechtěl jsem být biznismenem, ale biznis mi pořád lezl do života. Buď protože nebylo na živobytí, nebo protože padl komunismus. Pokaždé mi výrazně změnil život. A biznis nejsou jen příjmy, výdaje, zisky a tak dále, ale především příběh, který chodí s ním.